Inspirace. Dobrý večer, je 9 hodin pondělí 21. března a vy posloucháte a posléze se i díváte na pořad Inspirace. Dnešním dílem vás provedu já, Michaela DeMartino, a dnes jsme tady v čistě ženském složení, protože tady mám dva hosty, jsou to teda dámy a je to Veronika Harčárová, která je koučka, a taky tady máme Lucii Kubu, která je průvodkyně životem žen. V průběhu vysílání můžete samozřejmě směřovat své dotazy na tyto dámy a posílat je na e-mail studio@radioapplaus.com. My hned začneme s první naší dámou, bude to Veronika Harčárová, která je teda koučka. Veroniko, já se vás rovnou zeptám, vy jste přišla ke své cestě coachingu nebo k tomu, že budete vést ženy k tomu, co je baví, aby to vlastně převedli na podnikání, jak? Já jsem vlastně pracovala 7 rokov v gastronomii, ono to je troška zvláštne, ale počas mojej cesty v tej gastronomii jsem si povedala, že toto nie je ten život, ktorý by som chcela, a rozhodla som sa vybrať cestou podnikania. Na začiatku to síce nebolo jednoduché, pretože predstaviť si tú myseľ toho zamestnanca na tú podnikateľskú vôbec nebolo jednoduché a dostala som tomu naozaj veľa faciek od toho života doslova do písmena, ale ja som vnútorne cítila, že mám viac vecí, ktoré potrebujem ženám odovzdávať. A skrz moje skúsenosti, ktoré som na tej ceste nabrala, som sa rozhodla pomáhať ženám objavovať ten potenciál, tie dary v nich a premeniť ich vlastne v to intuitívne podnikanie, ktoré ich baví, ktoré milujú, ktoré ich naplňa, ktorým prináša príjem a samozrejme aj zákazníkov, ktorý vlastne každý z nás chce. A vlastne ja som sama na tejto ceste zrovna tu napadla. A preto sa stala táto téma, ktorú ja vlastne teraz odovzdávam alebo pomáham ženám, sa stala pre mňa srdcovou, lebo je to to, čo milujem. A vďaka tomu sa mne vlastne zmenil život. Ja som vlastne predtým nemala vybudované pevné základy v podnikaní. Bolo to proste len niečo takto na vode postavené. A ako náhle prišli prvé problémy, tak ten môj pomyselný domček sa mi zrútil. A mojou myšlienkou bolo stále, že buď sama sebou. Ale ja som nebola. Ja som prebrala identitu inej ženy, prebrala som iné sny inej ženy a preto mi to všetko padlo. A preto táto téma je naozaj kľúčová, ak robíme to, čo milujeme, aj keď možno ešte veľa z nás nevie, že čo to je, tak ja s tým veľmi rada pomôžem. Takže vlastne tú cestu, jak ste hľadala vy, tak pomáhate Áno. nájsť těm dalším ženám. Presne jak jste našla ty první klientky? Ty první klientky jsem našla vlastně, já využívám dost sociální média. Smysl taky, že propagujem se primárně na sociálních sítích. A ty klientky přišly skrz to, že jsem si začala budovat komunitu na těch sítích. Že jsem začala hlásat to, co se mi udělalo. Já nerada chodím po povrchu, ale rada idem do hĺbky, tak som tie moje také tie prešlapy začala zdieľať. Pretože keď sa bavíte vlastne o tých prešlapech, tak co tam vlastne bolo takový tie první prekážky, nebo co ste musela prekonať? Strach v prvom rade, komfortná zóna, takto vystupovanie a komunikácia a hlavne neverila som si. Ja som bola úplne že šedá myška, ja som nekomunikovala s tými ľuďmi. A najviac to bolo hlavne vo financiách. Tie také prevzaté vzorce ešte od rodičov, že to nemôžeš, na to si nemôžeš, to si nemôžeš dovoliť, na to nemáš a tak ďalej, tak ďalej. Tak hlavne v tej finančnej sfére to boli najväčšie u mňa prekážky. Teď, když vlastne říkáte tá finanční sféra, tak to si teda asi zmienilo v to Ano. pozitivum na Ano. tom podnikání. A je tam ešte niečo, co by vás na tom bavilo, nebo co vlastně, proč to děláte to hlavně? Baví mě hlavně to, že můžem tým ženám ukazovat to, že můžu žít jiný život. Že si můžu dovolit robiť to, co naozaj skutečně milují, co mají rádi a co chcou. Ale já vím, že je tam ten strach, který ich brzdí, protože nemáme tu možno veľakrát tu podporu v tom podnikání. A to ich tak brzdí začať niečo nové. Tak to byla Veronika Harčárová. Určitě můžete směřovat ty dotazy, na které se jich chcete zeptat, na e-mail studio@radioapplaus.com. A my se přesuneme už k druhé dámě. Dobrý večer.
Je to Lucie Kubu a je to průvodkyně životem žen. Řekla jsem to správně? Ano, ano, děkuji, dobrý večer. Řeknete nám něco vy o svém příběhu, jak jste se k tady tomu průvodcovství žen dostala? Určitě, mám tam dvě cesty, které se sejdou zhruba před rokem, před dvěma lety. Jedna cesta je moje osobní, kdy já jsem tak jako životem byla vedena úplně normálně jako každá žena, prostě děti, práce, dům, dovolená, druhá dovolená. A pak se mi ten život tak trošku zhroutil a začala jsem potom studovat kurzy Mohenjo-daro, které mě pomohly k mnohem kvalitnějšímu životu. A postupem času jsem si udělala, jsem prošla první, druhý, další ročník, lektorský kurz a začala jsem to učit ženy. No a před dvěma lety mě totálně se změnil život díky covidu. Já jsem do té doby, moje normální práce je práce v turismu, byla. Jenomže práce v turismu prostě není. To je, moji klienti nejezdí, já jsem dělala pro většinou Američany, bohatý Američany a takový klienti prostě tady nejsou ani po dvou letech. A tím se mě otevřel čas a prostor k tomu, abych mohla se věnovat tomu, co mě zajímá, co mě baví, k mojí zábavě a s tím jsem si stvořila jako novou budoucnost, bych řekla. To zní moc hezky. A byly tam taky nějaké ty překážky, jak jste říkala třeba v té vaší původní profesi, to bylo covid, v tady té profesi je to také stále, nebo byl to i covid? Ano, na začátku? Bylo to trošku problém, protože ty lidi vlastně nebyla jistota v ničem, takže nevěděli, jestli na kurzy chtějí jít, nebo nechtějí jít, nebo vlastně co bude, budou uzavřený budovy. Takže samozřejmě to problém byl. Na druhou stranu já jsem mezi čase sbírala bylinky, takže jsem zase se spřátelila s něčím dalším. A začala jsem tvořit ještě další věc, která já říkám intuitivní kazetky, což je hmotná záležitost. Kolem mě je spousta kamarádek, které tvoří. No a já jsem začala dávat dokupy ty jejich věci, které oni vytvoří. Většinou to jsou svíčky, parfémy, panenky. A já jsem to začala dávat dokupy a začala jsem k tomu psát těm ženám dopisy. Takže když si někdo objednal jednu intuitivní kazetku s panenkou, já jsem k tomu začala psát dopis. Jak používat ty předměty, jak je vědomě, tomu se říká vědomě, jako jak používat s nějakým přístupem, s nějakým způsobem vnímání, osobního vnímání, jak používat krém třeba. Mm-hmm. A najednou jako jsem dostala takový, jak kdybych se nacítila na tu osobu a cítila její příběh. Já říkám, že jako kdyby se mi na tom papíře najednou jakoby z kouře zhmotnil její příběh. To bylo nádherný. Jak v pohádkách, jak vždycky mají takový ten kouř, který najednou se stvoří, tak já jsem najednou viděla takový příběh a začala jsem to psát do těch dopisů. A je to vlastně způsob, jak oni si můžou díky tomu dopisu a předmětům, který budou používat, ať je to, jsou to věci prostě každodenní, svíčka, čaj, jo, a takové věci, jak si můžou zlepšit život, naladit se na sebe, vnímat sebe, začít vnímat svoji intuici a tím pádem nezáviset na věcech kolem sebe. Nenechat se vláčet reklamou, že potřebují něco. Ne, oni si můžou vybrat. Oni se mohou stát tvůrkyněmi vlastního života. Mm-hmm. Takže vlastně ta krabička je taková personalizovaná pro každou dámu přímo pro ní? Ano, ano. Je to opravdu personalizovaný. Není to žádná sranda, opravdu to dělám dlouho. Není to CTRL-C, CTRL-V, jak někdo by si mohl myslet. Je to skutečně, je to osobní dopis s tím, že opravdu se naladím na tu ženu. To je krásný. My si budeme povídat i za chvilku po pauze. Teď tady bude písnička. Nezapomínejte psát vaše dotazy na studio@radioaplaus.com a my se za chvilku vrátíme tady k dámám a k našemu tématu. Tento díl sponzorují stránky www.ketman.cz, energetické, smyslné a tantrické masáže. I-N-S-P-I-R-A-C-E Inspirace. Po malé pauze jsme zpátky u pořadu Inspirace. Máme tady dva hosty, jsou to dámy, krásné dámy. Veronika Harčárová, koučka, a také Lucie Kubu, která je průvodkyně životem žen.
My se teď přesuneme do druhé části pořadu a já se zeptám tady Veroniky, co vlastně je to za coaching, který provozujete, nebo jaký typ, ono jich je asi víc, tak čemu přesně vy se věnujete? Ako som už spomínala predtým, tak ja primárne pomáham ženám objaviť tie ich dary, rozpomenúť si, pretože my tie dary alebo ten potenciál, my ich máme vlastne v sebe. Ja im pomáham rozpomenúť si na to, čo vlastne kedysi mali radi alebo čo robili. A snažím sa to pretavovať vlastne do toho intuitívneho podnikania. Využívam väčšinou techniku a rúža sa to volá. Je to cez meditáciu a vytvorila som vlastne mapu jedinečnosti, ktorú využívam a je to vlastne ako keby zrkadlo tých žien. V zmysle takom, že sú tam vlastne ich silné stránky, ich slabé stránky, sú tam ich dary, je tam ich potenciál, všetko si oni vlastne tvoria pod mojím drobnohľadom. A takisto je tam už aj to, čo by vlastne chceli robiť. Čiže vytvárame už tam aj tú víziu spoločnú. Tá mapa je vlastne niečo, vďaka čomu môžu oni potom začať podnikať. Lebo tam majú celý obraz same o seba. Samozrejme, využívam aj NLP techniku a koučovaciu, ktorú vlastne cez tie otázky ja vlastne dopomáham tým ženám, aby sa privrátili k sebe. A veľmi pokladám alebo používam to svoje podnikanie tiež na intuícii. Takže veľmi idem aj ja pocitovo, pretože dokážem vytvoriť vlastne skrz určité veci, dokážem vytvoriť tú víziu zrovna pre tie ženy. Naozaj mám ten dar, že vidím to podnikanie danej ženy takto z nadhľadu a vidím tam tie veci, ktoré oni nevidia. Mm. Takže ja to pretavujem fakt aj do tých už aj business plánov a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Čiže je tam toho viac, ale primárne to je to, čomu sa venujem, ako im pomáham. Čiže ak ženy vlastne odo mňa odídu, tak budú mať svoje podnikanie vytvorené na tom, čo ich baví, čo ich naplňa, čo milujú a hlavne budú mať pevné základy seba a svojho podnikania. Pokud se bavíme o těch kurzech, tak jak třeba dlouho trvají a jestli je to individuální kurz nebo je to skupinový kurz? Budeme se bavit o jednom momentálně. Je to vlastně trojmesačný projekt alebo kurz, který vlastně je individuální. Je sice skupinový, ale hovorím, že je individuální, protože je tam maximálně 7 žien. Pretože ja tam veľmi dbám na to, aby bol tam individuálny prístup a tá podpora aj od tých ostatných. Lebo veľakrát, keď som len ja sama s tou ženou, áno, je to intenzívnejšie, ale potrebujú náhľad aj inej osoby. Aby videli, že aha, a ja riešim to isté, čo riešiš ty. A veľakrát si dokážu aj navzájom pomôcť. Čiže tá podpora neprichádza len odo mňa, ale súčasne od každej inej ženy. Uh-huh. A kde vás najdou vlastne tie vaše potenciálne klientky? Teď tady si poslechne nieco o tom kurzu, zaujme je to, tak jak sa môžu prihlásiť? Môžu ma kontaktovať vlastne, najdu si ma na Facebooku, najdu si ma na Instagrame, na YouTube kanály pod menom Veronika Harčarová alebo na e-maily. Môžu ma tam nájsť, to všetko dohľadajú. Weby dávam momentálne dokopy, takže až koncom týždňa bude vlastne všetko hotové. Uh-huh. Máte nejaký príklad nejaké klientky, ktorá vám prošla rukama? Mám. A mám ich viacero, ale jedna taká najintenzívnejšia bola vlastne minulého roku, kde vlastne žena po vstúpení do tohto programu hneď po 3 týždňoch vedela, čo chce. Čo chce robiť, kam chce smerovať a už sme len tvorili víziu a išla hneď podnikať. To je výborné. Takže tohle to byla Veronika Harčárová, koučka. Najdete ji na sociálních sítích pod jménem Veronika Harčárová. A já se přesunu tady k druhé dámě. Ještě jednou dobrý večer. Lucie, co vlastně dělá taková průvodkyně životem žen? Děkuju. Já ty ženy mám na kurzech, buď to celodenních, které nabízím, anebo máme kurzy večerní, kdy se setkáváme několikrát za sebou a zase v kruhu žen. Ty ženy skutečně potřebují tu komunitu, aby viděli, že v tom nejsou sami. Takže je to velmi podobný a to, co my děláme, základem je, že já učím pracovat se svým vlastním tělem a vnímání emocí. Protože ty emoce se různým způsobem projevují na různých částech těla. My se na ně zaměřujeme, na ty části těla a držíme určitá postavení. A tím, že narovnáváme tělo přes postavení, přes, on se tomu říká asana, tak přes ty asany my narovnáváme tělo, čímž se narovnává potom emoce, která většinou bývá nějakým způsobem pochroumaná,
životem nebo tím, co si neseme. No a potom, tím, že se jim narovnají emoce, tak se jim narovná tělo. Můžu dát příklad třeba, že lidi velmi často, ženy hodně chodí hrbatý. Je to proto, že schovávají srdce. To znamená, že já když jim dám postavení, kterým oni si narovnají záda, narovnají si srdce, ale zavnímají si zároveň u toho svoji emoci srdce a můžou rozšiřovat, tak oni najednou, jsem měla jednu ženu, dávám příklad, kdy ona to měla absolutně bez těch emocí, prostě dala se mi jenom cvik, aby se to jenom tak zavnímala a ona najednou za 14 dní šla kolem zrcadla úplně, ups, já stojím rovnějc, jo. A skutečně potom mě popisovala všechny, já bych tomu řekla, ty symptomy, ty emocionální symptomy. Ona řekla, mně se stalo tohle a říkám, ano, to je všechno, je pro doprovodná emocionální část tohohle toho cviku. Za jak dlouho je možné třeba docílit právě té změny? Jak dlouho to trvá ty vaše kurzy, workshopy? Ona tohle to měla za 14 dní. Já si myslím, že je hezký tak 3 týdny. Jo, to je takový ta zlatá hezká střední cesta. Každopádně kurzy jsou ideálně pro mě 4měsíční aspoň. Ale je možné, já mám i ženy na individuálním tréninku například na 1 měsíc. To je pro mě takový minimum dostatečně. A vás najdou zájemkyně kde? Taky já jste na sociálních sítích? Nejprve jsem začala s e-shopem, protože jsem na něm nabízela ty moje kazetky pro ženy, ty intuitivní kazetky, takže to je e-shop, který se jmenuje Zvrbiček. Zvrbiček, ono je to takový, se to špatně vyslovuje. A potom, tím, že ještě potom jsem potřeba jiný web kvůli kurzům, tak je to kurzy z Vrbiček. My totiž bydlíme v ulici ve Vrbičkách a tak jako tím, že toho dělám hodně, tak říkám, tak co by tak stálo nad tím vším, co tam dělám a dala jsem tomu název teda projekty z Vrbiček. A vy máte třeba ty kurzy i online pro ty zájemkyně nebo je to vyloženě všechno postavené na tom fyzickém kontaktu? Já jsem zkoušela online, ale není to zas tak úspěšný. Jo. Výsledky jsou, měla jsem ženy na ten měsíční trénink, byly úžasný, to byly holky koučky, já jsem byla překvapená, že ke mně šly holky koučky, ale je to proto, že oni, když už si jako srovnají v sobě, co chtějí, tak pak se chtějí dostat do té svý ženské energie a potom ty ženy jdou za mnou právě, když už mají všechno srovnaný, když už si myslí, že už všechno načetli a když už všechny ty traumata pořešili, tak potřebují tu ženskou energii a tu hledají u mě. Takže měsíc jsem to dělala s nima online, takže to šlo, ale naživo je to určitě lepší. Dělám i jednodenní kurzy naživo, které jsou teda jako fakt dobrý. To je skvělé. Takže to jsou naši hosti. Můžete posílat své dotazy na studio@radioapollo.com a k těm se vrhneme za chvíli. Tento díl vám přináší B-Pole Studio Barbory Sabové. Posilte své tělo v tanci, pole dance nebo akrojóze. Inspirace. Vítám vás zpátky u pořadu Inspirace dnes s Michalou Demartinou. A mám tady dvě krásné dámy. Je to Veronika Harčárová, je to koučka. A také tady mám Lucii Kubu, která je průvodkyně životem žen. V této části se budeme věnovat především vašim dotazům a takový ty nejčastější dotazy, které jsme dostali, tak jsou samozřejmě to, co plánujete v budoucnosti. Jaké jsou, Veroniko, vaše sny, cíle, kam máte v plánu až dotáhnout vlastně ten coaching? No, mojím největším snom je určitě pomoct co nejvíc ženám. Pretože ja sa primárne venujem ženám a začínajúcim podnikateľkám alebo ženám, ktoré uvažujú, že sa chcú vybrať touto cestou. Chcem im pomôcť najmä nájsť tých dary, ten potenciál a premeniť to v to intuitívne podnikanie, ktoré je vlastne v súlade s nimi. To je taký ten prvý krok alebo môj sen a cieľ. A druhý je vlastne, plánujem vytvoriť komplex Donna Paradise. Je to vlastne, alebo bude to oáza pokoja, kde bude vlastne o ženy postarané ako z tej vnútornej krásy, tak aj z vonkajšej. A môjim zámerom je vlastne prepájať tam podnikateľky, ktoré vlastne už vedia, čo robia, ale tým, že sa vlastne stíšime
že počúvame tú intuíciu, že vypneme od tých bežných problémov, tak veľakrát sa zrovna stane to, že vtedy nám chodia tie inšpiratívne nápady. Vtedy nám prichádzajú tie veci, tie projekty, ako aj spomenula to na pani Lucia. Takže toto je môjim zámerom, vytvoriť to bezpečné prostredie pre tie ženy, kde sa môžu navzájom prepájať, vytvárať nové projekty, vytvárať nové služby a aplikovať ich do praxe. Takže vlastne takové propojení toho podnikání, duše, všeho, ano. Vlastně, aby byly tak. V harmonii celé. Ano, pod jednou střechou. A to plánujete kde? No, plánujem to vlastně na Slovensku. Možno už máme nějaké typy. Někde možno Banská Bystrica, Liptovský Mikuláš, ale to bude to srdce. A plánujem vlastne do budúcna franchízu, takže teším sa na to, lebo je to výzva, je to už normálne reálny hmotný projekt, takže sa na to teším a určite všetky podnikateľky, ženy budú srdečne vítané. Takže možná sa dočkáme i taky pobočky tady určite. V Praze, na to sa tešíme moc všechny ženy. Máte vlastne nejaké poselství, ktoré předáváte těm ženám, co je vaše takové osobní? Buďte sami sebou a začnite robiť to, čo milujete. To je takové to hlavní. Ano, vaše, to hlavní. Vaše ano, moto. Ano. A když potom vlastně budete mít tu vaši fyzickou pobočku, tak tam předpokládám, že budete vy a budou tam nějaké další koučky, které třeba vycvičíte? Ano, ano, určitě, lebo ten zámer je, že já vlastně plánujem, preto to, čo robím, ja si už ako keby vytváram tie ženy do tohto projektu, a takže oni si prejdú celú cestu u mňa, aby potom fakt naozaj, ak dojdú do tej pobočky, tak môžu napríklad koučovať, môžu snažím sa vytvárať už koncept tých z viacerých žien, že tam nebudem len ja, ale proste fakt aj ten projekt bude vystavený na iných podnikateľkách, takže je to opäť o vzájomnej pomoci. Takže tak toto je, presne ako ste to aj vypovedala, že snažím sa skutočne už vytvárať teraz prepájať tie ženy sama v tomto projektu. Bude to aj o vzdelávaní samozrejme, takže budú tam aj určite zahraniční hostia a hlavne udržiavať si tú hlavu, ten mindset je veľmi dôležité. Na to pozitívne, aj v dnešnej dobe. Je to ťažké, ale dá sa to, keď sme s tými správnymi ľuďmi v okolí. Ja si myslím, že pokud si najdeme tú cestu, to je asi to hlavní, a pokud někdo třeba neví, tak si najde právě vás a vy mu s tím můžete pomoct. Je přesně to tak? Přesně tak, ano, souhlasím. Máte tam nějaké cíle, čeho byste opravdu chtěla dosáhnout, kromě toho mít teda tu franšízu třeba do jiných států, tak něčeho, co vy osobně byste chtěla jako... Já osobně ještě plánujem mať vlastnou charitu. To je zase už opäť ďalší veľký projekt. Ja neviem prečo, ale do tých veľkých projektov veľmi rada, pretože mňa to veľmi ťahá aj k tým deťom. A nie že len k deťom, ale aj k tým matkám, aj keď ja ešte sama nie som, ale vidím ten veľký potenciál, ako pomáhať aj takýmto ženám. Nájsť opäť. Môžu tam nájsť same seba a môžu aj napriek tomu, v akej sú situácii, môžu vlastne robiť to, čo milujú, pretože tam chcem vytvoriť to ďalšie prostredie. A tam by si to vlastne dalo krásne propojiť medzi vámi objema. Áno. Že by ste mohli tak trochu spojiť ten biznes, pretože má vize je podobná vlastne. Veľmi podobná. To, co vlastne vytváříte. Jak je to u vás, Lucie, se sny a... Já mám tak velký sny, že se skoro bojím vyslovit. Já bych viděla můj plán toho, co bych si přála. Musela bych žít ještě dalších minimálně 80 let. To je projekt na celý 21. století. Moje největší vize totiž je, aby to, co já vlastně dělám, je, aby ženy se dostaly do své ženské energie. Aby věděly, že jsou ženy, že jsou rády ve svém ženském těle. Že jsou rády, že se tak narodily. No, a přes to cvičení, přes to všechno, přes ty kurzy, co s nimi dělám, tak aby poznali, toto je, toto dělá žena. A ne jako nějaký to, co se nám řeklo, ano, žena mi je nádobí a muž chodí do práce. Ne, můžu přistupovat k mytí nádobí s mojí mužskou energií, jedu na výkon, anebo s mojí ženskou energií, líbí se mi, že mám kolem sebe čisto. Mhm. A já bych chtěla, aby oni věděli mezi tím rozdíl. A to, co je teda můj cíl v tom 21. století, abychom se odpíchli od toho, co máme teď. Máme jako ženy svobodu, můžeme volit, můžeme se rozhodnout, jestli mít děti nebo nemít děti. Máme vlastně všechno. Před 100 lety jsme neměli nic. Byli jsme prostě jenom výměna za něco,
dělali si s náma, co se, jako, nechci jako brát ty kliše, ale prostě neměli jsme zdaleka tolik té svobody. Já bych chtěla, aby ty ženy se od té mužské energie, kterou si získali v 20. století, který bych ráda poděkovala za to, co máme teď konc, aby v tom 21. století se dostali do té ženské energie, do té ženské síly, aby věděli, co to je být ženou, aby skutečně využili celý ten plný potenciál, svůj vlastní, toho, aby byli rádi, že se narodili jako ženy. Já vidím, Veroniko, že vy kývete. No. Posluchači to nevidí, ale Veronika tady kýve. Tak jaký je váš názor na to, co vlastně tady Lucie řekla? Já s tím úplně souhlasím, je to velmi důležité téma. Já to vidím aj u seba jako samotné. Já jsem s tím mala problém. Já jsem dlhé roky išla, no dlhé roky, nehovorím, jako keby jsem už nevím, koľko rokov mala, ale išla jsem v mužské energii. A sama ja to urobím sama, ja to dokážem, ja nechcem tu pomoc, ja to dám, ja to zvládnem, ja si všetko robím sama, ale nie je to až tak dobre. Takže tiež tej ženskej energii som sa musela naučiť. Takže máme tu, ako vidím, dosť spoločného. Určite, určite. Je to tak, že ty ženy, když jedou v té mužské energii, tak jsou unavený. A potom chodí ke mne na kurzy, protože jsou nenaplnený, jsou unavený, jsou ve stresu a ze všeho si dělají spoustu starostí a oni si ke mně chodí nasosat. Takový to, tu ženu, tu radost z toho života a to, že vlastně si můžou dovolit, že si můžou být, můžou dovolit si vzít něco, já nevím, udělat si vlasy, jak se jim líbí, namalovat se, jak se jim líbí a nebát se toho, že jsou moc. My ženy neustále slyšíme, že jsme moc. Moc krátká sukně, moc namalovaný, moc se hýbeme, mluvíme moc na hlas nebo tak a prostě jenom si to dovolit, že můžou takový být a oni se pak cítí svobodnější a to je teda jako skutečně věc. Takže to, co já bych chtěla, asi ne centrum, já bych zase naopak ráda hostovala na různých místech a tam bych chodila s tou mojí energií a tam bych měla kurzy, přednášela. Už jenom to, že tady u vás můžu být a můžu tohleto slyšet ženy, tak pro mě už se částečně plní to, co já bych si přála. To je výborné. Já doufám, že vás brzy uvidíme na mnoha místech a že vás budou opravdu všichni znát. I vás, Veroniko. Já jenom připomenu, že Veroniku Harčárovou, koučku, naleznete na sociálních sítích, stejně tak jako Luci Kubu. A pokud jste něco nepochytili třeba z dnešního dílu, tak bude vysílána repríza, a to v neděli 27. března v 9 hodin opět. A videozáznam bude na YouTube, a to přesně za týden. Pokud máte chuť zkusit si třeba moderování a vystřídat mě na tady tom místě, tak se určitě podívejte na kurzy applaus.cz a tam naleznete spoustu kurzů na to, jak být skvělým moderátorem a můžete příště tady s dámami sedět třeba vy. Já vám velice děkuji za vaši dnešní účast a doplním ještě, že všechny dotazy, které jste posílali, tak my se na ně samozřejmě podíváme a budeme se snažit třeba v dalším nějakém malém pokračování odpovědět na ně. Děkuji vám za pozornost a přeji hezký večer. Inspirace.